I letošní drakiáda byla téměř bez větru. Tak se víc běhalo, než létalo. Ale přesto byly modely, které ve vzduchu vydržely po celou drakiádu a zaslouženě sklidily nejen ovace, ale i první cenu pro vítěze. Běhali nejen děti, ale i rodiče a prarodiče. Někteří z toho byli docela zamotaní. I když bylo jasný, že to s tím větrem zase není žádná sláva a taky nebyla,
Tak oceňuji vaši statečnost a vaši snahu dostat dráčky nahoru, ať se děje, co chce. A to se cení, opravdu jste bojovali statečně, vítr, nevítr, tak z toho si moc ceníme. A všichni si zaslouží ocenění za to veliké, protože že se některého dráčka nepodařilo dostat nahoru, to se hol nedá nic dělat. A jak bojovali jste, to jste mohli. A na prvním místě skončil dráček, to jsou zbyt dráčci. Který? Přemílek a Bochomurka. Už jdu pro něj. To máme napsaný? Tak, a jo, tvojí. Blahopřeju. Super. Dále teda já si myslím, že by opravdu měli dostat metal všichni, kterým aspoň chvíli ten drak lítal. No a na prvním místě bez jakýchkoliv pochybností v kategorii školkové skončil drak, který je označen souhrnným názvem Zlochovy. Janička. A blahopřeju, Janičko. Tak pojď, taťko. A ve školní kategorii na prvním místě to byl taky drak, který se držel skoro od začátku, skoro pořád. A to byl drak Filip Kazíky. Ten tam seděl jak přišpendlený. Jo, ten se tam ale zeslepe. No. Tak to nebude žádná cena, pane. Jo, máte ruku, tak. Takže.